Chváleni Ježiš Maria. Chválen buď Ježiš Kristus a Maria, drazí věřící. Dnes vám promluvíme trošku o tématu mše svaté. Nacházíme se na venkovním dvoře v Medžugorji a tady je tolik slavěných mší svatých i před malým množstvím lidí, i před větším množstvím lidí. Mše svatá, co by to mohlo být? Nikdy člověk by neměl říkat nějaké myšlenky, ale měl by začít od své vlastní zkušenosti. Pro mě jako kněze mše svatá je život. A to říká katechismus katolické církve. I církev to říká, že mše svatá je pramen a vrchol křesťanského života. My existujeme, anebo neexistujeme se mší svatou. Jeden kněz dokázal říct, že jestliže zapomeneme slavit mši svatou, tak zapomeneme i žít. My, křesťané, svůj život musíme nacházet ve mši svaté. Mše svatá je i srdce církve. Tak jako říkáme o lidech, že nemohou žít bez svého srdce, a jestliže srdce je střed člověka podle židů, tak ještě více můžeme říci, že srdce samotné církve je svatá Eucharistie. Existují různé názvy pro mši svatou. Jeden z nich je poslední večeře. Připomínáme si, jak právě Pán Ježíš na poslední večeři nám říkal o tom, aby jsme měli tuto památku zachovávali. Potom další název je Eucharistie. To je pěkný název, který v překladu znamená děkování. Jsou další názvy a v tom činu dáváme velké díky Bohu za všechno dobro, které nám Bůh dal v životě. Potom existuje název lámání chleba a tento název využívali první křesťané. Můžeme si vzpomenout na obraz, jak dva učedníci šli na cestě do Emaus a již setkají se s Ježíšem. Ježíš se setká s nimi v jejich myšlenkách a nakonec v lámání chleba objevují jeho. Tam je napsáno, že ho objevili tak. Křesťané, když se shromažďovali, první křesťané v neděli, tak to nazývali lámání chleba. Co je vlastně Eucharistie? Eucharistie to je čin, kde se my setkáváme s živým Bohem, kde Ježíš k nám přichází v podobách chleba a vína. Ježíš říká, kdo bude přijímat mé tělo a mou krev, bude mít věčný život a já ho vzkřísím v poslední den. A musím říci, že Eucharistie je jedno tajemství. Jako jeden druh byl i tajemství kříž. Mnozí se lámali v Eucharistii a na kříži. Ježíš, když řekl, když zemře, tak mnozí začali pochybovat v Ježíši, v jeho božství. Dokonce Petr řekl, tobě se to nesmí stát, pane, tebe nesmí zabít. A tak ho odtahuje na stranu a Ježíš mu řekne, tak jak my říkáme hrubě, jdi mi z cesty, satane, protože tvé smýšlení není z Boha, ale z člověka. A vlastně kříž byl vždycky kámen úrazu pro věřící. A taktéž i Eucharistie. Vzpomeňme si na tu událost, když Ježíš mluvil o chlebě života a učedníci říkají, jak je to tvrdý hovor. Ježíš říká svým apoštolům a všem těm 12, což pak i vy nechcete odejít. A Petr říká, ke komu, pane, máme jít, když ty jediný máš slova věčného života. Nedávno jsme měli duchovní obnovu a jeden kněz řekl, pěkně i dnes lidé, my věřící, se lámeme na Eucharistii na kříži. To je nějaký největší odpad anebo příchod k církvi. Odchod nebo příchod k církvi. Sloup kříže a sloup Eucharistie. Proto Eucharistie hledá víru, hledá lásku. A čím víc člověk přistupuje k Eucharistii, tak tím více sám sobě dovoluje, aby Bůh žil. Svatý Augustín pěkně říká, Eucharistie není pokrm jako druhé pokrmy. Jakým způsobem? Teď, když něco my přijímáme, teďka ten pokrm my proměňujeme do svého těla, absorbujeme. A u Eucharistie je to jinačí proces. Jestliže my přijímáme Boží tělo, tak my sebe proměňujeme v Krista. My se stáváme jako Kristovými.
My jsme podobní Kristu, stáváme se Jeho a Kristus nám dává pokrm. On na poslední večeři tak pěkně nám zanechal tuto svátost, proto mši svatá se nazývá i svátost všech svátostí, protože On je plnost našeho společenství. My, křesťané, křtem vcházíme do církve. Potom je běžmování, kde my získáváme plnost daru Ducha Svatého, kde budeme výborným způsobem žít své křesťanství, ale svátost, která nás spojuje jako společenství, tělo Kristova, kterým my zcela žijeme křesťanský život, tak to je právě mše svatá. Proto mše svatá a naše společenství, to je naši výměna darů. Bůh v podobách chleba a vína přichází na oltář, On nám dává sebe a taktéž my na mši přinášíme sebe. Takže my musíme dát to naše, co jsme přinesli Kristu. Nikdy nesmíš proto přijít na mši svatou a zůstat prázdný, protože slavit mši svatou, což Fraslavko Barbarič říkal, bez srdce. On vždycky, když psal knihy, napsal zpovídat se srdcem a taktéž slavit mši svatou se srdcem. A my slavíme takto mši svatou. Jestliže nejsme srdcem přítomní, tak nemáme nějakou plnost. Máme ji, ale bude ještě větší, když přijdeme k této svátosti ze srdcem. Proto Jan Pavel II. Jasně řekl, Eucharistie má vždycky své účinky, bez ohledu, jaký jsme my ve svém nitru, ale ona bude mít větší plod pro nás, jestliže budeme mít otevřené srdce. A to stejně platí i pro kněze. Kterýkoliv kněz slaví mši svatou, jestliže má privátní své hříchy, tak tato mše svatá platí. Ale jestliže kněz ve svém nitru žije duchovním životem, svatým životem, tak i mše svatá bude pro věřící mít ještě více požehnání a nějaké záchranné moci a síly. Proto můžeme říct, je důležité chodit na mši svatou. Já vždycky cituji Pátra Pia, který říká, kdybychom my věděli, jak je důležitá mše svatá, tak bychom nikdy nepřestal, ani jeden den nepřešel, aby jsme my nešli na mši svatou. A Pátra Pio říkal, za ním přicházely mnohé duše z očistce a říkali, aby za ně obětoval mši svatou. A on jednou říká, více přicházely za mnou duše z očistce, abych já za ně slavil mši svatou, než živí lidé. A to někdy může být i u nás problém věřících, abychom, že se tak oddálíme od mši svaté. A to se nesmí nikdy stát. Když se člověk stane nevěřícím, když dělá něco těžkého, těžké hříchy, ne, ale stává se nevěřícím ten okamžik, když se přestává modlit, protože víra se sytí modlitbou. Jestliže není modlitba, tak víra se nemá čím sytit a tak víra přestává. Když jsem se přestal modlit, přestal jsem věřit. A lidé většinou pomaloučku se začínají oddalovat od víry. A tak stejně tak o tom mše svaté. Já někdy jsem s mladými a tak říkají, když jsem byl v menším městě, ve svém městě, tak jsem šel každý den na mši svatou. Když jsem šel do většího města studovat, tak pomaloučku jsem přeskočil jednu neděli, druhou neděli a potom jsem se nějak oddálil od mše svaté. A právě na to musíme dávat pozor, protože mše svatá po nás chce, abychom byli vytrvalí, abychom chodili každý den a tady nás Panna Maria k tomu zve, abychom byli na mši svaté. Proto existuje tady i růženec před mší svatou. Ne, aby nás to oddálilo ode mše svaté, ale aby nás to připravilo na slavnost mše svaté. My musíme přistoupit srdcem, ale musíme se přistoupit. Nad arcibiskup Henrik Hozer řekl, že my kněží se máme i 2 hodiny před mší svatou připravovat a pro věřící i 30 minut před mší svatou je dobré přijít, protože modlitbou růžence se člověk sklidní a přijde do toho tajemství boží výměny s námi, s lidmi, protože Bůh nám daruje sebe samotného. Svatý Alfons Maria Ligori říká, tak jak se modlíš přede mší svatou, aby si přijmul všechny milosti, tak též musíš se modlit i po mši svaté. Proč? Aby si zachoval tu milost, protože mnozí lidé během mše svaté přijmou velké milosti, ale když skončí mše svatá, oni
vlastně, když žijí v tomto světě, oni ztrácejí tu milost. Protože proto je důležité, jak říká svatý Maria Alfons Ligori, abychom modlitbou si ochránili tu milost, kterou jsme přijmuli. Proto je důležité modlit se přede mši svatou a taktéž i po mši svaté. Ale musíme říci, že Eucharistie je nejlepší modlitba církve. Když se tě někdo zeptá, co se modlíš, ty řekneš růženec, novény, ale můžeš jednoduše říci, modlím se mši svatou, protože mše svatá, zapamatujme si to ještě jednou, je ten nejlepší prostředek v církvi, to je naše dokonalost. My jako cestující církev na tomto světě, my nemáme lepší modlitbu než mši svatou a na konci konců, když slavíme svátosti, tak mnohé svátosti se mohou slavit i bez mše svaté, ale my všechny svátosti chceme dát do mši svaté. I svatbu, svátost manželství, potom běžmování, i to, že se někdo stává knězem, kněžské svěcení, všichni jsou ještě činorodější, lepší, když je dáme pod záštitu mše svaté. Bratře a sestry, jsme pozváni být na mši svaté, protože Eucharistie nás nejenom očišťuje od lehkých hříchů, ale nás chrání i od druhých hříchů. Při mši svaté se cítíme, cítí nás Boží slovo, protože tam jsou dva oltáře. Oltář, kde se přináší chléb a víno, a oltář na Boží slovo. Mnoho milostí dostaneme při mši svaté. Nikdy proto nepřestaňme. Mše svatá je pro nás život, ale i spojení s nebeskou církví.